Míchání vlastních likvidů má bezesporu několik výhod. Za prvé si můžeme chuť likvidu doladit přesně podle našich představ. Někdo má rád chuť výraznější, někdo jemnější. Za druhé, takovýto likvid vyjde cenově výrazně levněji než likvidy již namíchané výrobci. Například 10 ml likvidu střední síly nikotinu, tedy 18 mg na mililitr, nás vyjde komplet na 30 korun. A to přece za trochu té práce stojí. K namíchání likvidu potřebujeme bázi s příslušným obsahem nikotinu, ale k dostání je báze i s nulovým obsahem. Báze se vyrábí s různým obsahem nikotinu, tak jak jsme zvyklí u hotových likvidů. Nabídka je široká. Základem je glycerín a propylenglykol, nebo jejich kombinace. Další složkou, kterou budeme potřebovat, je aroma. Těch je na trhu také dostatek, počínaje různými druhy tabákových příchutí přes ovocné, sladké, nápoje až po exotické kombinace. Vlastní míchání je opravdu jednoduché. Potřebujeme pouze prázdnou lahvičku, doporučuji začít s menším množstvím, třeba 10 ml. Až si řekneme, že to je ono, můžeme si namíchat třeba 50. Do lahvičky nalejeme příslušnou bázi a nakapeme aroma. Doporučuje se začít na 1 ml báze 1 kapka aromatu. To znamená na 10 ml 10 kapek. Já dávám více, na 10 ml asi 15 kapek. To je velmi individuální a právě v tom je také výhoda, že si každý může naladit svůj likvid na vlastní chuťové pohárky. Opatrně s tabákem, některá aromata jsou hodně výrazná. Pokud je chuť silná, můžeme pochopitelně zase naředit bází, nebo naopak třeba ještě přikapat aroma. Důležité je nechat likvid vyzrát alespoň 3 dny. Chutě se pěkně rozleží a je to mnohem výraznější, než když kouříme i hned. Pokud jste netrpěliví, tak jako já, přidáme více aroma a později ředíme. Mějte se krásně a ať vám to kouří.